večer. Dobrý večer. Prosím vás, já jsem si dával celý život záležet, abych neměl dluhy, protože mě to vždycky deprimovalo a říkal jsem si hlavně, abych je včas splatil, když už jsem nějaký měl, jsem si půjčil nebo měl leasing. A říkal jsem si, já nemůžu mít velký dluhy, protože mě by to tak stresovalo, že bych nespal a nemohl bych normálně klidně žít. Všecko jsem tomu podřídil a teďko se každý ráno probudím a všude čtu, jaký mám dluhy. A že je začnu splácet. A ostře. A že budu splácet vším důchodem a zdravotní péčí a daněma a co jsem za dobytka, kolik jsem toho nadělal za ty roky. A já už jsem sám začal podezírat sebe, že jsem opravdu se zadlužil. Pak jsem si říkal, pitomče, měl si krást a teď by si z toho něco splatil, ono by ti to tak nevadilo, ale asi jsem udělal chybu, když jsem věřil tomu, že z poctivosti nedál dojdeš. Nedojdeš, protože padneš vyčerpanej cestou, hlavně v Česku. A druhá věc, která mě zaujala, ty politické strany bez ohledu na to, který velký, malý, nový, starý. Všimněte si, jak všichni zápasejí s novejma členama. Že je nechtějí, že jsou to další kmotři, pozor na velrybáře, a prověříme. Ale je to divný, ne? Normálně by se radovali, to máme příznivců, hezky se k nám hlásej. A u nás ty politické strany říkají, žádný takový, žádný nováčky, všechno prověříme. A teď já nevím proč. Jestli je to proto, že se bojí, že bude víc podílníků na to, co se ukradne. Když zůstane ležet maso a letěj mouchy. A nebo jestli je to naopak, protože si říkají, my jsme tak dobří, že si stranu nenecháme zničit těmihle hnusnými Čechy, co se sem hlásí. Tak jsem si říkal, ale na druhou stranu podle demokratických zásad a registrace politických stran, to asi ani nejde přece. Vy nemůžete mít demokratickou stranu, do které nemůžete přijímat členy, protože by nebyla demokratická, aspoň si myslím. Ale já bych všem těm šéfům stran a tomu vedení poradil, jen je klidně vemte. Horší než vy nebudou. Tady Zuzana Jeřábková z Jihlavy nám poslala takový velmi výstižný seznam manažerských stylů. Rád bych vám ho přečet, určitě ho budete většina z vás dobře znát. Tak za prvé, správný manažer chodí rychleji než zaměstnanci a tyto manažery vždy vidíte na chodbě 10 kroků před vámi. Než vám zmizí za rohem, ještě ho slyšíte zavolat, musíme si promluvit. Za druhé, manažer se zásadně dívá z okna. Tito manažeři většinou stojí zády k vám s rukama v kapsách. Když s nimi mluvíte, jejich myšlenky bloudí někde za oknem, protože vy je beznadějně nudíte. Za třetí, manažer se přísně vyptává. Většinou naprosto nic neví a proto vás nechá hledat odpovědi. Do toho se na vás přísně mračí, aby zakryl, že by bez vás byl úplně ztracený. Za čtvrté, manažer uvažuje zásadně strategicky. Myšlenka, že tohle nemůže fungovat, je naprosto uspokojující. Pořád má o čem mluvit. Za páté, správný manažer zadržuje informace, které by vám měl normálně říci, protože tím zvyšuje svoji důležitost. Za šesté, manažeři chodí zpravidla jen jeden krok za šéfem. Rovnější manažeři jsou přímo sledováni méně rovnými manažery a tak dále. Za sedmé, manažeři se usmívají a pěkně oblékají. Když s nimi chodíte na pivo, na oběd, smějete se na ně a také se hezky oblékáte, vaší kariéře naprosto nic nebrání. Za osmé, manažer neustále komunikuje s ostatními manažery, ale jenom s manažery. Získá tak za pár hodin stejné informace, jaké jste mohli získat od kteréhokoliv zaměstnance v průběhu 15 minut. A za deváté, manažer stále reorganizuje. Když si myslí, že už není co organizovat, zahájí reorganizaci. A za desáté, zásadně manažer zapomíná sliby. Když jim je připomenete, řekne, že jejich priorita je příliš malá na to, aby si je pamatovali. To jsou manažeři. To bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Helena Suková. Helena Suková, světová tenistka, jedna z nejlepších tenistek Československa všech dob. Vy jste se nechtěla nějak uklánět lidem tady?
A přitom z Kurtu byste to měla umět, ne? Myslíte, že jsem ten pokyn jako nesplnila úplně? Ne, ne pokyn, ale že jste tak jako to sportovně vzala hned tady do sedačky. Tak jako, ona na ty lidi není moc vidět. Tak. Ne, jakože je přestávka mezi gémama trošku, tak jste si hned šla sednout. Asi tak. Ale my si tady připomeneme jeden z vašich mnoha úspěchů, velkolepej bych řekl. Vám se určitě vybaví, kdy to bylo. Už víte, kdy? No, je to určitě Wimbledon, ale, no. Ale rok vám neřeknu. No tak ten tady necháme bejt ten rok, bo ten není tak důležitý, ale to je finále, že jo? Aha, když to říkáte? Ne, já se ptám, je to finále 4? Tam, to nevím. Jo, bylo to finále. Je. Já si to pamatuju právě. Já všechny ty zápasy odkoukal, víte? Tak to jste dobrý. Ne, no tak tohle je finále 4, že jo? S kolegyní Novotnou, prosím. No, ale tak vy jste vlastně, myslím, nejlepší umístění jste byla čtvrtá? Ve dvouře čtvrtá a ve čtyře první. Ve čtyře první. Mm-hmm. A to je zajímavé, ta čtyřka to byla taková vaše vůbec silná stránka, že jo? No, ale to bylo pro mě taková doplňková disciplína. No, ale stejně tak jako čtvrtá ve dvouře, to je taky krásný, ne? No, já jsem chtěla být první. Ne? Já vím, já taky. Já taky a zůstal jsem daleko za vámi. Ale chtít být první je legitimní, no ale tak ono to taky není tak snadný. Na druhou stranu čtvrtej, tak když se na to dneska zpětně podíváte, tak... Lepší než pátý. Lepší než pátý. A na druhou stranu byste se držela poměrně dlouho na té špičce, že to nebyl jako jeden výstřelek a zase... No, tuším na necelých 10 let, že jsem v té desítce necelých byla. Necelých 10 let, no. To bylo v té době, kdy já jenom koukal na televizi. No, ale vy jste byla... Já koukám teď. No, ale vy jste byla ve čtyře a jak ve smíšený, tak v dámském deblu, že jo? A či myslíte, že to bylo, že jste byla tak dobrá ve čtyře? No, protože jsem hrozně moc chtěla být dobrá v té dvouře, tak jo. Na tu jsem se soustředila nejvíc a ta čtyřka pak byla doplňková, to už pak ty nervy nemáte až takové. Jo. No dobře, ale tak jsou lidi, kteří jsou výborní ve dvouře, jako jste byla vy, a ve čtyře jim to nejde, nebo se těžko s někým shodnou v tom partnerství tam na tom kurtu. Tak já jsem se vždycky snažila mít partnerku nebo i partnera takový, s kterým se trošku domluvím i mimo ten kurt, takže jo. Celkem to fungovalo. A oni říkají, že byste taková svéřepá, že chcete vždycky všechno na 150%, že pak jsou s vámi mají problémy, jako. Tak chci. Říkají takhle kolegové tenisti v šatna. Co na tom pravdy? Třeba trénink, jaký byste byla typ? Jako takový ten dřív. Já jsem nerada trénovala. Tak to je sympatický. Já jsem hrála ty zápasy, ale bohužel ten trénink tam byl potřeba taky, takže jsem holt musela i trénovat. Tak vy jste taky z tradiční tenisové rodiny, že jo, kdy všichni jste byli vlastně úspěšní, celá vaše rodina. Tak byste na to měli nějaký rodinný recept, jak být dobrý v tenisu? No nějak to bylo v těch genech a potom hodně tomu dala naše máma. Ta to tak jako všechno řídila, korigovala, taktizovala. Takže ta nás nasměrovala tak, jak to mělo být. No dobře, nasměrovala, čili byste začala hrát jako malá? Povinně doma, u vás? No povinně ne, já jsem povinně třeba musela hrát na klavír, tak toho jsem nechala, jak to šlo. Jo. A tenis právě jsem myslela, že to není povinně. Aha. A tím no jsem a u toho zůstala. No a začala hrát tenis? To si nepamatuju, no už tak brzy? Od malička. Ale já jsem třeba první turnaj jsem hrála, když mi bylo 10. Aha. Takže bylo to takový nenápadně. No, ale dobře, tak a dneska je to pár let, co už tenis nehrajete? Dneska už je to vlastně 12 let. 12 let. A jaký to je, když člověk z toho šíleného tempa? To je trošku šílený tempo, ne? Ty turnaje, cestování, hry. Šílený, ale ono si tak zvyknete, že to, že to je příjemný tempo. No a pak to skončí? A pak je to hrozný. A pak právě jsem si říkal, pak je to hrozný. No ale vy jste dneska psychoterapeutka, studujete psychologii, že jo? Já jsem psycholožka. Psycholožka. A už jsem dostudovala teda. Jo, já myslím, že ještě děláte něco. No ještě si chci udělat doktorát, ale no to už právě, je takový následný. No. No a to souvisí nějak s tím, že jste se musela vypořádávat s tím koncem té kariéry? No vlastně taky, protože člověk skončí a tak jako hledá, co by dělal. Tak jsem si pořídila psy, tak to byla jedna jste zábava. Začala? Jo, co jste si pořídila za psy? Basenjiho. Cože? To je takový... To je jméno nebo rasa? To je rasa. Rasa. To je taková zvláštní rasa a já jsem si ho pořídila, protože nepáchne jako pes. Prosím vás, co to je za psa? No takový... A jak jste věděla, že nepáchne jako pes? Říkali to... Ne, já jsem si koupila katalog, v tom jsem se to dočetla. No to je propagační leták, tento pes nepáchne. No takhle to tam bylo napsáno. No, dobře. V životě pak jsem ho nevěděla. Pak ho přitáhnu domů a ne, odevřit, co to jde.
V životě jsem ho neviděla, tak jsem říkala, no musím teda zjistit si víc. A... Počkejte, ale když chcete psa, tak to vám tak vadilo, že pes by byl cítit psem. Hmm. Jo, čili byste chtěla výrazně nepáchnoucího psa. No, já jsem nevěděla, že vůbec něco takového existuje, takže jsem si koupila ten katalog. A teď jsem ho pardon, vy jste si koupila katalog psu a hledala jste nesmradlavý psi. Ne, hledala jsem, který by se mi tak jako zdál dobrý. Jako sympatia. Mm-hmm. Našla jste tady, jak jste říkala, Basenjiho. Basenji. A Basenjiho, s tím, že jste se dočetla sympatickou informaci, že nesmrdí. Tak to jsem neříkala, ale docela vypadal i pěkně na tom obrázku. Tak jste si ho objednala? Ne, tak jsem nejdřív zašla zjišťovat. Všechno po Basenjiho. Všechno, abych věděla, co a jak. No. A jenom tak stručně, čím je, co je pro Basenjiho typický? No, že se nedá vycvičit. Tak, taky sympatický. Taky sympatický. No, ale tak jste si ho pořídila nakonec? Pak jsem se nepořídila. No, ale vy jste říkala psi, čili pak ještě něco? No, když mu bylo asi rok a půl, tak jsem zjistila, že on je hrozně smutný. Deprese? No, až skoro mi to tak přišlo. No, a já... to už jste dělala psychologii v té době? Ne, já to dávám. Jste měla brnknout, já bych vám řekl, deprese. A Basenji jsou tím známí, proto nesmrdějí. Na to nemají. On je tak stažený depresí, že ani nesmrdí. No, chce mu zatáhnout ty pory úplně tou depresí. Když jsem byla v Praze, tak tady kamarády nějaký měl, ale když, protože hodně cestuju, tak tam mě neměl, tak jsem říkal, musím ti pořídit kamaráda. Basenjimu, aha. A, pardon, jak on se jmenuje? Suma. On se jmenuje Suma Basenji? Mhm. Nebo Sumí. Když je hodnej, tak je Sumí, když zlobí, tak je Suma. Suma, a pořídila jste mu jakýho kamaráda? No, musel být tak veliký, aby se vešel do auta, aby byl živej, aby když se jim něco stane, abych je oba unesla. No. Takže mám pražskýho krysaříka. No to menšího byste těžko hledala, že? Ne. Ten krysařík, já ho znám, to je pes, který vypadá, že každou chvíli zahyne. Že žije jenom z vůle posledních sil. A také dělá těma to... Ne, je to on, ne, tenhle ten? No, ten můj... Zvedne nožičku a furt dělá, že ho to bolelo. Protože na ní stál chvíli, tak jak rovno. Ne, to on tohle dělá jenom, když jako něco chce, takže když chce být třeba nesenej, tak takhle simuluje. No, ale on chce nesenej pět roky pořád, že? No, ale jenom když jako by chce, takže on takhle simuluje a vy ho pak nesete. Nesete. Ale čili jste pořídila k Basenjimu tady krysaříka. Mm-hmm. A jsou, ten ztratil tu depresi, Basenji? No, už je šťastný. Už je šťastný. Mm-hmm. A začala jste teda pěstovat tyhle dva pejsky, jako že to bude takový zpestření pro vás, tak, jako v rámci něčeho. Hmm. A je? Je. Jo? Tak oni jsou, je, tomu Basenji už 11,5. A pořád nesmrdí? Pořád. To je držák. To je držák. Tak no. ještě teda takový typický je, že neštěká. Zas jste si jistá, že máte psa. Jestli dělá v noci kvá, kvá, hele, to něco jiného. On neštěká, nesmrdí. A co to je za psa teda? No, to je primitivní plemeno. Jo. Pochází z Afriky. A vy jste taková... Je hrozně elegantní. No, elegantní, by ho musel vidět, že jo. Čemu je podobný Basenji? No, se říká, že majitel je podobný svému psovi, že jo. No, tak to je elegantní. No. Akorát, že vy tak, jak si rozmírově třeba k tomu krysaříkovi mě tak nejdete, se říká, že mají ten. No, ale ten krysařík tam je kvůli tomu Basenjimu, ten tam není kvůli mě. To je vyloženě parťák pro Sumu. Mm-hmm. Dobře, no a tak to jste si dala ty psy a pak jste začala se zajímat o tu psychologii taky? Pak jeden známý mýho táty, jsme jako nějak se bavili a ten mu nabízel, že by, jako jestli by mě nezajímalo studium psychologie. No. A táta teda s tím za mnou přišel domů a říkal, co tohle, já jsem v té době nějak jako pořád jsem hledala, co bych mohla dělat a říkal jsem, no tak proč ne? A bylo rok do nějakých přijímaček, takže jsem měla rok čas se něco trošku naučit, připravit a jsem to zkusila. A dneska už jste jako psycholožka teda regulérní? Mm-hmm. To znamená, když měl třeba nějaký problémy, tak za váma můžu přijít? Dám vám vizitku, můžete přijít. No ne, mě by zajímalo, jestli mě opravdu pomůžete teda. No to by záleželo na tom, s čím přijdete. No s problémama nějakým. No ale záleží na to s jakým. Napadlo mě jako první, že strašně smrdím, ale to ne. Jestli byste mě s tím pomohla, že to je psychického původu, protože to nebylo do té doby, ale... ne tak dobře, ale je to zajímavé, že já si říkám, tak já půjdu k psycholožce k Heleně Sukový. Mm-hmm. Je to takový pro mě jako zvláštní. Že na mě vytáhnete nějaký forehand nebo něco? Ne, to taky přišel jeden pacient a přišel do ordinace a teď se rozhlížel a říkal, kde máte ty poháry a ty fotky. A já jsem říkal, ale já tady nejsem o to, abych se vám chlubila, já jsem o to tady, abych vám pomohla.
No a dobře, a tak vy máte tady taky svoji praxi jako léčebnou? No, já jsem vlastně v Modré laguně u doktora Cimického, takže on je tam psychiatr, já jsem tam psycholog. No dobře, a tak vy tak... Takže ten... když by jsem vám nemohla pomoct já, tak vám určitě pomůže on. Jo, takže řeknete, pojď si ho vzít, s tímhle už nehnu. Přesně tak. Takže řekne, dej mu neurol a bude dobré, jo. Helena Suková! Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Václav Láska. Pan Václav Láska, dnes advokát, předtím kdysi policista z exponovaného oddělení útvaru pro, mohl byste to říct za mě? Útvar finanční kriminality a ochrany státu. Útvar finanční kriminality a ochrany státu, ale taky spisovatel, autor několika knih, jednu jsem dokonce dvou knih. Čech. Dvou, no tak já tady z vás dělám lepšího. Dobře, děkuju. Kam několika, pe dvě jsou několik. To je pravda. Se naučte to. To je pravda, to máte pravdu. Si budete psát CVčko, napište autor několika knih. Když napíšete jednu, jste spisovatel, když napíšete dvě, jste autor několika knih. Když napíšete tři, autor řady beletristických knih. A řeknete, že se chystá svázaný vydání vašeho díla. Ale jednu jsem čet, ne advokátu předtím. Jak se zavírají tuneláři. Jak se zavírají tuneláři. Než jsem myslel, že to budu číst před spaním, pak jsem nemohl spát, tak jsem to čet ve dne. Ale dneska jste předseda správní rady. Transparency International. Transparency International. Což je hodně zmiňovaná instituce taky v rámci toho, že se teda pořád mluví o korupci a proti korupci a tak dále. A vy byste na to měl být vlastně odborník. Jednak jste v tom kdysi pracoval. Pamatuju se, že jste odcházel s takovým zvláštním sdělením, že to nechcete dělat, protože proto nejsou podmínky. To je pravda. A od té doby jste se vlastně dostal k advokaci. Ano. A dneska zároveň jste tady v Transparency International. Teďko jsme po volbách a o korupci se mluví všude. Teda jak s ní zatočíme. Nemám k tomu úplnou důvěru, protože to je po každých volbách. Já k tomu nemám žádnou důvěru. Žádnou. Ano. To jste mě zvedl náladu. A prosím vás, čím to je, tak pořád přemýlaj, že bude tohle opatření, tohle, teď zavedeme tohle, tohle, agenta a já nevím co všecko, akci na doručitele. Můžete mi říct, co máme udělat teda podle vás, aby byl konec korupcí? No, přestat mluvit a začít konat. No tak ale co konat? Akcie na doručitele. Akcie na doručitele. Když nebudou ty akcie anonymní, tak je to řešení? Není to řešení. Není. Protože se vám stane to, že místo anonymních akcionářů budete mít akcionáře nějaké rybáře na Kypru. Rybáře, ano, to je pravda. A jsme tam, kde jsme byli. Čili... Takže jsou elegantnější řešení, například řešení spočívající v tom, že si pomůžeme se zákonem o praní špinavých peněz, no. Kde je krásná definice, která se vymyslela v Evropské unii, byla to dobrá věc, která se tam vymyslela, a která prostě pokrývá veškeré skutečné vlastníky. To znamená, když mám firmu, tak skutečný vlastník je ten, kdo stojí na konci, fyzická osoba, která tu společnost řídí. A jedno, jestli je tam ředitel, nebo jestli tahá za nitky někde, anebo má zisk. Z té činnosti té společnosti. To je skutečný vlastník. A kdybychom u veřejných zakázek, kdyby zadavatelé mezi řadu požadavků, které mají vůči těm uchazečům, dali jednoduchý požadavek, zveřejněte svého skutečného vlastníka, tak si myslím, že máme vyřešený problém anonymity ve veřejných zakázkách a nemusíme vymýšlet nové zákony. No dobře, ale oni vám řeknou, tohle je skutečný vlastník, tady Jarda Bogango z Kypru. To je vlastník. Jarda to koupil, on měl loni dobrý úlovek a pak ryby byly nahoře. A... Znáte ty český verze, tak on si koupil akci a nás to těší, že i Kypřané si kupují naše akcie. Já si myslím, že takový ukazeč by se měl stát nevěrohodným pro to, aby se ucházelo státní peníze. Vy taky někde zmiňujete financování politických stran. Ano. Co tam je za problém? Tam je zásadní problém v tom, že když řeknu imaginární čísla, každý rozumný ekonom nebo člověk, který se věnuje reklamě, vidí, že předvolební kampaň té strany stála 100 milionů a ta strana řekne, my jsme na ní vydali 20 milionů. Ano. A tam je problém těch 80 milionů. Kde jsou, proč se tají, jak byly získaný? Mám tušení. Já bych měl skoro jistotu, ale... No ale tak dobře, a teďko pozor. Kde se sebrali ty peníze v té politické straně? Ty jim někdo dává za to, že má příslib nějakých zakázek a benefitů zase v rámci podnikání. No, je to tak, že tam musí být, tak ta špatná varianta je, že jsou to výnosy z korupce. Kdy, jak si, nenasazujme si růžové brýle v tom, že
Politici o korupci neví, dokonce já si myslím, že jsou případy, kdy nějaký pracovník samosprávy, když bere úplatek, tak do levé kapsy dává do sebe, pro sebe, do pravé kapsy dává pro tu politickou pokladnu. Ano. To je ta špatná varianta, úplně ta nejhorší. A pak je varianta, že jsou to skuteční dárci, peníze od skutečných dárců, ale které z nějakého důvodu nechtějí říct, nechtějí prozradit svoji identitu. A to první, co vás napadne, proč nechtějí říct svoji identitu, je, že za to mají něco slíbeno a pak by se mohlo dát rovnítko mezi tím darem a tím prospěchem. No dobře, ale my třeba v tom žebříčku těch korupčních zemí, jako jsme na tom poměrně ostudně, že jo? 52. místo, no tak. No je to dobrý nebo blbý? Tak je to horší než fotbalisti, no. A... Pardon, já nevím, kolikátý ty teď jsou? No to jde pořád dolů. Já myslím, že takovou budeme stejně na to. Jo, korupce i fotbal, jo. Ne, že by korupce stoupala nahoru, ale... No, ale, no tak nic dobrýho to není. A tak je to neměnej stav, tady se o tom jenom mluví, čím to teda je. Zase ten žebříček je trošku specifický tom, že to není žádné objektivní měřítko, jak jsme na tom s korupcí, kolik je tu korupce. To je měřítko toho, jak lidi vnímají korupce. Jo, takhle. Aha. A ono svým způsobem se může stát, že začneme tím žebříčkem stoupat nahoru. A stejně to bude průšvih, protože to bude jenom výsledek toho, že si lidé na tu korupci zvyknou a přestanou ji vnímat jako něco ale špatného. Ale to myslím, že se tady děje docela dobře. Myslím, že se tady děje, ano. Ano. My tady, jako on je to taky trošku dědictví komunismu. Když se taky dělal šedá, byla šedá ekonomika, všichni jsme o ní věděli, všichni jsme dělali, že jako není a všichni jsme v ní jeli, že jo. Protože jsme šmelili to, aby jsme měli pomeranče na Vánoce. Jinak nebyli oficiálně. Co, mě bylo v 89. 16. Tady no, se vás nechtěl urazit, ale... Špatně polemizovat. Že, ne, ale že je to určitý návyk historický, že my tady máme vždycky ještě ten svůj vlastní okruh, kde se odehrává jiná ekonomika. Každý typický chování národa je v historii. Já nevěřím na to, že jak se traduje, že Češi prostě mají špatné geny pro něco. No to já si taky prostě nemyslím. Někde ta generace, někde ta společnost se tvořila a to samozřejmě tam kořeny současného jednání jsou. Teďko máme po volbách, tady se to houfuje, o korupci se hodně mluví, zejména Věci veřejné říkají, že oni skoro. Je tam něco, co vás zaujalo, jako že by mohlo být skutečně podnětný nebo podstatný v rámci boje proti korupci? Něco jo, některé konkrétní body jo, ale problém je, že já nevěřím tomu, že to bude realizovaný. Co třeba? Nevěřím ničemu a z toho, co by bylo podnětné. No ne, co myslíte, že třeba by bylo dobrý, ale nebude realizovaný? Třeba se mi líbí myšlenka, aby se zvedla odpovědnost úředníků za škodu, kterou způsobí. Aha. Což si myslím, že je paráda, ale nevěřím tomu, že to bude realizovatelné. Proč? No, protože ono upřímně řečeno se po těch úřednicích ta škoda nevymáhá ani v tom rozsahu, který je dneska možný. Takže jako na co zvyšovat ty limity, když nevymáháme ani ty současné. A to se nevymáhá, protože se prostě nějak nezvyklo to vymáhat, nebo je to lenost? Nebo... Se vždycky najde důvod, proč to nejde. Vždycky se najde důvod, proč to nejde. No a tak ten stát v tomhle funguje jako velký lenoch, který to nemůže vyšetřit, nemůže zjistit, nebo zjistí, že to nejde. Stát jako. Co je to stát? No, úředníci. Tak, já bych mluvil o konkrétních lidech. Prostě vemte si případ té úřednice z Karlových Varů, z toho stavebního odboru. No. Já si myslím, že každý rozumný člověk pochopil, že to, co se tam stalo, bylo a musíte říct, co se tam stalo? Velmi nemorální. No, ne. Tak zhruba, že jo? Tak zhruba koupíte si pole a pak shodou okolností tedy ten odbor, na kterému šéfujete, rozhodne o tom, že to už nebude pole, že to bude stavění pozemek. Je to náhoda, je to klika. Je to velká náhoda. Je to klika. Je to velká prozíravost. Obchodní nadání určitý nelze upřít, věděla, co koupit. A tak to víte, co zase jsou tady lidi, kteří koupí akcie a za půl roku je prodají a vydělají na tom 100 milionů. Já by? No. A člověk by to do nich neřekl od cichu, že jo? Dokud byli ve státní správě, tak jako nic moc výsledky, jak šli do soukroma, tak... Myslíte Machine Fearu jako? No, myslím, no. To chápu, no, to si člověk říkal, ty jsi takovýhle investor, člověče. Ne, tam hlavně je škoda, že takovou jako skvělou práci nepředvedli jako když byli v těch státních službách, že jako... Takhle, on byl dobrý na tohle a to zjistil, když vypadl z politiky. Je to škoda, protože kdyby to bylo, že máme boom, miliardy deficit a boom rána a máme zisk, to by bylo super, no. Ne, je to pravda, ale na druhou stranu někdy to na mě působí jako výsměch. Někdy to vypadá, jako by mě považovali za blba, si připadá. No. Taky to máte tohle? Já bych řekl, že považují, že to tak nevypadá, no. Že nás považují, že jo? No. No ale tak co s tím? Tak rozumíte, ty, co nás považují za blbý, v jejich zájmu většinou je to tak udržet a co my, co jsme považovaní za blbý, jak bychom jim dokázali, že nejsme jak blbí? Třeba Transparency International, co pro to vy můžete udělat? Oni vždycky pak řeknou, že byste taková kecavá organizace a co s váma? My můžeme za Transparency jenom do nekonečna opakovat své návrhy ano, a neustále... Ano, to já vždycky říkají, oni ale nevědí. A neustále jim ukazovat, jak oni... neplní to, co slíbili. Problém je, zásadní problém je,
že každý občan může sjednat nápravu u voleb. Jenomže, vemte si ty... No teď jsme po nápravě. Vemte teda. Si ty volební lísky, takhle si je rozložte na stole a zjistíte, že nemáte čím napravovat. Ne, teď jsme po nápravě, ale je pravda, že teď je to zdánlivě zatím, pak je to chvíli od voleb, téma korupce. Čili myslíte, že je šance, že se to bude trošku sledovat? Nevěřím tomu, protože sice ono to tak vypadalo, že korupce je nosné téma, ale de facto se tu neustále omílali dokola a zvali si dva, tři instituty. Jako poradce, tak když víte, to je taky zajímavý, že my před volbama jako Transparency jsme se trošku stáhli, aby žádným způsobem nedošlo ke zneužití našeho jména. A ku podivu přesto v předvolebních programech třeba ODS, Věcí veřejných, jsme byli jmenovaní, že v podstatě jim jdeme na ruku, že jsme s nima domluvení, že je všechno projednaný. No nic nebylo pravda. Teď máme po volbách, teď by naopak bylo logické, kdyby přišli a zeptali se, když to tak bohatě proklamovali, a zase nikdo nepřišel. No i za 4 roky. To se před těma volbama, jo. Řeknou nazdar, napiš, tam je to domluvený, on mě pozdravil, odpověděl mi na pozdrav, to je jasný signál. Ale, no ne, tak vy jste organizace, která se na to specializuje, tak ta rada by možná byla užitečná, ale oni se tváří, že to mají už vymyšlený, že ty vaše rady nepotřebujou, že jo? No, to je možný, no. No, ale tak je něco, co by měl být takovej, co by byl podle vás znak toho, že to myslí vážně? No, kdyby něco z toho fakt začali realizovat. No, tak vy navrhujete? No, třeba kdyby začali s těmi konkrétními opatřeními a nesvádělo se to všechno, to potřebujeme na všechno nové zákony, pak nějaký legislativní proces, nějaký problémy. Tak dobře, lobbying, že chcete řešit lobbying, začněte si vést ty deníčky. Teď to zvládne 13-letá holka. No dokonce, kdyby se to knižně vydávalo, ty deníčky, tak já bych si některý koupil. A pozor, do toho deníčku oni by si psali úplně všechno. Ne, jenom politický setkání. Já si myslím, že budou stačit ty politické setkání. A myslíte si, že by je tam psali? To je právě ono, kdyby se tam takové setkání neobjevilo. Já už vidím, jak se vyšetřuje deníček poslankyně Hanky, hele, protože tam má napsáno, že byla ve sněmovně a přitom byla s Jardou někde. To je to kouzlo toho deníčku. Kdyby oni si tam tu schůzku s tím lobbystou nenapsali a později se prokázalo, že ta schůzka proběhla, no, tak už jim můžete jaksi klást za vinu, že tam bylo něco nekalého, protože tu schůzku zatajili. Čili vy jste pesimistický, pokud jde o tuhle oblasti teď, jo? Jsem, no, bohužel. A jste v něčem optimistický? Ježišmarja, si nemůžete vzpomenout ani. No, víte, že ne. Tak já nevím, tak... Tak to jste zralejí tadyhle do poradny. Václav Láska! Long time won't come.
Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Procházková. Eva Procházková, školitelka tance utyče? Na. Co na? Na ní. Ne u ní, ale na ní. Školitelka tance na tyči? Na tyči, ano. Na tyči. Ano. No na tyči, u tyče se tančí. U tyče se tančí, ale my tančíme víceméně spíš na ní. Ve vzduchu. Pardon. Ve výšce 2-3 metrů. Na různé tyče, akrobatické prvky. Ano. A my tančíme se na ní. Tak jako různě přichytáváte. Ano. Čo? Ano. No a vy to učíte jako? Ano. To znamená třeba, když by se někdo přihlásil k vám, tak jak to pak probíhá? Přijde, vy máte asi tyč někde? No. Mám jich víc. Máte víc tyčů? Mám jich víc, ano. No, no a teďko, jak to začne jako? To znamená, přijdu do nějaký tělocvičny nebo tyčárny nebo... Ano, převleknete tady se. Tady mám jednu tyč v postavě, to je vaše mobilní tyč. Mobilní je takový jako nadnesený výraz, ale dobře. Čili něco takového vlastně je to, k čemu přijdu. A teďko vy začnete jaksi to učit. To no, napřed si dáváme rozcvičku, aby jsme rozcvičku se na to vlastně, trošičku to. Připravili. No a pak začneme s těmi nejjednoduššími. Kdo jsou vaši klienti? Kdo k vám chodí takhle? A zákaznice zatím dámy, ale už mám i jednoho pána, co by měl zájem, takže prosím. Doufám, že se domluvíme. No a má to nějaký dopad na ty dámy, tak kde třeba přijde nějaká taková spořádaná úřednice a... Úžasný, jo. Protože často přijde taková šedá myška, která je zabalená v tom svém volném svetru a tak a začne si lítat a najednou je z ní úžasná. Pardon, začne si lítat, krásná. Tak na to musí mít nějaké oblečení, asi ne? No, na začátku legíny a tričko a později máme hodně krátké kraťásky, aby jsme se tam udrželi. Udrželi? Udrželi. Kde? Tady. Jako na tyči? Ano. No a nevypadá to jako, že to je taková zábava zase, ale... Je. Že byste mě udělala takovou základní jenom... orientační ukázku, jak by to teda vypadalo. Čili já to nebudu asi jako dáma, jako zádaná. Jste muž na pol fitness. No, říkal jsem dobře, tak jsem muž na pol fitness a teď jako jak by to probíhalo? No, tak bych vás postavila k ní takhle bokem. Postavte se k ní bokem. No, to není problém. Zvedněte ruku a chytněte ty. No, to dělám v tramvaji pořád. Celý moje mládí. Tak a teďka. Ještě takhle. Ale nebo takhle ještě. No. Opravíme to základní postavení, takže tu ruku úplně vytáhněte. No. Úplně napněte a stáhněte rameno dolů. Co mám dole? Stáhněte bříško. To dělám pořád v televizi. A teďka jak se držíte, tak se postavte na špičky. No. Trošičku malinka to se pustíte bokem, jenom na jednu nohu. Jako počkejte, na kterou? Takže na tu, co tuhle. Máte blíž, ano. No. A vlastně už tančím, dá se. A pojďte teďka jakoby takhle za mnou. Jo! Tohle talent jste tam ještě neměla, co? No a dál. Čili tímhle si rozdělám diváky, ne? Ano, samozřejmě. Jsi jako rozvazený. No a pak vám možná ten mikrofon bych radši položila někam na další prvek pryč. Pardon, můžu vás poprosit, takhle tak. Tak. Jste nějaká rozhraněná, ano? No, vidět vás u této úžasné chromové tyče byl tak můj sen, věc, takže... No. Tak, já vám ukážu, co po vás budu chtít, tak jestli vás můžu požádat z toho pódia krok dolů, abych vás nekopla. No, kdybyste mě kopla, takže tak neručím za tu první reakci. Chytnete, zase vytáhnete nahoru, stáhnete rameno dolů, chytnete tyč, postavíte a sklouznete. Děláte, hele.
Jako... To se liší jen tím, že vy děláte... My až tak. Já to dělal celý dětství a bez těch křicht. No dobře, tak. A to skočili a... Hála. No tak co tam máte ještě? Můžeme vyzkoušet ještě jeden, no to v těch šatech moc teda nepůjde asi, doufám, že ten mikroprut nestratím. Šplhačka bude, jo. Pozor. Tohle nemůžu já dělat. Zkuste to. Tohle. Jak to bylo ještě jednou? Se postavíte. No. Vykopnete touhle nohou nahoru a dáte jí sem. No to nevím. To asi tam nedostane. Tak, na to, že jste bez násilku. No a co ještě máte? Výborný, bez násilku. Tak, třeba. Si dám šplhačku na závěr. Určitě. Akorát, že my nešplháme tak, že si opíráme chodidlo, ale my si opíráme nárt. No tak každý si opírá, co chce, ne? Ano. Já si zase naopak opírám chodidlo, protože tohle je debilní, ne? Já si prostě šplhám. Já si taky vyšplhal. No ale když to máte doma, to se to šplhá. Eva Procházková. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou. Buď divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. No. No tak ho udělejte.
Já jsem si dával celý život záležet, abych neměl dluhy, protože mě to vždycky deprimovalo a říkal jsem si hlavně, abych je včas splatil, když už jsem nějaký měl, jsem si půjčil nebo měl leasing. A říkal jsem si, já nemůžu mít velký dluhy, protože mě by to tak stresovalo, že bych nespal a nemohl bych normálně klidně žít. Všecko jsem tomu podřídil a teďko se každý ráno probudím a všude čtu, jaký mám dluhy. A že je začnu splácet a ostře. A že budu splácet vším důchodem a zdravotní péčí a daněma a co jsem za dobytka, kolik jsem toho nadělal za ty roky. A já už jsem sám začal podezírat sebe, že jsem opravdu se zadlužil. Pak jsem si říkal, pitomče, měl si krást a teď by si z toho něco splatil, ono by ti to tak nevadilo, ale asi jsem udělal chybu, když jsem věřil tomu, že z poctivosti nedál dojdeš. Nedojdeš, protože padneš vyčerpanej cestou, hlavně v Česku. A druhá věc, která mě zaujala, ty politické strany bez ohledu na to, který velký, malý, nový, starý. Všimněte si, jak všichni zápasejí s novejma členama. Že je nechtějí, že jsou to další kmotři. Pozor na velrybáře a prověříme. Ale je to divný, ne? Normálně by se radovali, to máme příznivců, hezky se k nám hlásej. A u nás ty politické strany říkají, žádný takový, žádný nováčky, všechno prověříme. A teď já nevím proč. Jestli je to proto, že se bojí, že bude víc podílníků na to, co se ukradne. Když zůstane ležet maso a letěj mouchy. A nebo jestli je to naopak, protože si říkají, my jsme tak dobří, že si stranu nenecháme zničit těmihle hnusnými Čechy, co se sem hlásí. Tak jsem si říkal, ale na druhou stranu podle demokratických zásad a registrace politických stran, to asi ani nejde přece. Vy nemůžete mít demokratickou stranu, do které nemůžete přijímat členy, protože by nebyla demokratická, aspoň si myslím. Ale já bych všem těm šéfům stran a tomu vedení poradil, jen je klidně vemte. Horší než vy nebudou. Tady Zuzana Jeřábková z Jihlavy nám poslala takový velmi výstižný seznam manažerských stylů. Rád bych vám ho přečet, určitě ho budete většina z vás dobře znát. Tak za prvé, správný manažer chodí rychleji než zaměstnanci a tyto manažery vždy vidíte na chodbě 10 kroků před vámi. Než vám zmizí za rohem, ještě ho slyšíte zavolat, musíme si promluvit. Za druhé, manažer se zásadně dívá z okna. Tito manažeři většinou stojí zády k vám s rukama v kapsách. Když s nimi mluvíte, jejich myšlenky bloudí někde za oknem, protože vy je beznadějně nudíte. Za třetí, manažer se přísně vyptává. Většinou naprosto nic neví a proto vás nechá hledat odpovědi. Do toho se na vás přísně mračí, aby zakryl, že by bez vás byl úplně ztracený. Za čtvrté, manažer uvažuje zásadně strategicky. Myšlenka, že tohle nemůže fungovat, je naprosto uspokojující. Pořád má o čem mluvit. Za páté, správný manažer zadržuje informace, které by vám měl normálně říci, protože tím zvyšuje svoji důležitost. Za šesté, manažeři chodí zpravidla jen jeden krok za šéfem. Rovnější manažeři jsou přímo sledováni méně rovnými manažery a tak dále. Za sedmé, manažeři se usmívají a pěkně oblékají. Když s nimi chodíte na pivo, na oběd, smějete se na ně a také se hezky oblékáte, vaší kariéře naprosto nic nebrání. Za osmé, manažer neustále komunikuje s ostatními manažery, ale jenom s manažery. Získá tak za pár hodin stejné informace, jaké jste mohli získat od kteréhokoliv zaměstnance v průběhu 15 minut. A za deváté, manažer stále reorganizuje. Když si myslí, že už není co organizovat, zahájí reorganizaci. A za desáté, zásadně manažer zapomíná sliby. Když jim je připomenete, řekne, že jejich priorita je příliš malá na to, aby si je pamatovali. To jsou manažeři. To bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Helena Suková. Helena Suková, světová tenistka, jedna z nejlepších tenistek Československa všech dob. Vy jste se nechtěla nějak uklánět lidem tady. A přitom z kurtu byste to měla umět, ne?
Myslíte, že jsem ten pokyn jako nesplnila úplně? Ne, pokyn, ale že jste tak jako to sportovně vzala hned tady do sedačky. Tak on, jako, ona na ty lidi není moc vidět. Tak. Ne, jakože je přestávka mezi gémama trošku, tak jste si hned šla sednout. Asi tak. Ale my si tady připomeneme jeden z vašich mnoha úspěchů, velkolepej bych řekl. Vám se určitě vybaví, kdy to bylo. Už víte, kdy? No, je to určitě Wimbledon, ale, no. Ale rok vám neřeknu. No tak ten tady necháme bejt ten rok, bo ten není tak důležitý, ale to je finále, že jo? Aha, když to říkáte? Ne, já se ptám, je to finále 4? Tam, to nevím. Jo, bylo to finále. Je. Já si to pamatuju právě. Já všechny ty zápasy odkoukal, víte? Tak to jste dobrý. Ne, no tak tohle je finále 4, že jo? Kolegyní Novotnou, prosím. No, ale tak vy jste vlastně, myslím, nejlepší umístění jste byla čtvrtá? Ve dvou, že čtvrtá a ve čtyře první. Ve čtyře první. Mm-hmm. A to je zajímavé, ta čtyřka to byla taková vaše vůbec silná stránka, že jo? No, ale to bylo pro mě taková doplňková disciplína. No, ale stejně tak jako čtvrtá ve dvou, že to je taky krásný, ne? No, já jsem chtěla být první. No. Já vím, já taky. Já taky a zůstal jsem daleko za vámi. Ale chtít být první je legitimní, no ale tak ono to taky není tak snadný. Na druhou stranu čtvrtej, tak když se na to dneska zpětně podíváte, tak... Lepší než pátý. Lepší než pátý. A na druhou stranu byste se držela poměrně dlouho na té špičce, že to nebyl takový jeden výstřelek a zase... No, tuším na necelých 10 let, že jsem v té desítce necelých byla. Necelých 10 let, no. To bylo v té době, kdy já jenom koukal na televizi. No, ale vy jste byla... Já koukám teď. No, ale vy jste byla ve čtyře a jak ve smíšený, tak v dámským deblu, že jo? A či myslíte, že to bylo, že jste byla tak dobrá ve čtyře? No, protože jsem hrozně moc chtěla být dobrá v té dvouře, tak na tu jsem se soustředila nejvíc a ta čtyře pak byla doplňková, to už pak ty nervy nemáte až takové. Jo. Hmm. No dobře, ale tak jsou lidi, kteří jsou výborní ve dvouře, jako jste byla vy, a ve čtyře jim to nejde, nebo se těžko s někým shodnou v tom partnerství tam na tom kurtu? Tak já jsem se vždycky snažila mít partnerku nebo i partnera takový, s kterým se trošku domluvím i mimo ten kurt, takže jo. Celkem to fungovalo. A oni říkají, že byste taková svéřepá, že chcete vždycky všechno na 150%, že pak jsou s vámi problémy, jako. Tak chci... Říkají takhle kolegové tenisti v šatnách. Co je na tom pravdy? Třeba trénink, jaký byste byla typ? Jako takový ten dřív. Já jsem nerada trénovala. Tak to je sympatický. Já jsem hrála ty zápasy, ale bohužel ten trénink tam byl potřeba taky, takže jsem holt musela i trénovat. Tak vy jste taky z tradiční tenisové rodiny, že jo, kdy všichni jste byli vlastně úspěšní, celá vaše rodina. Tak byste na to měli nějaký rodinný recept, jak být dobrý v tenisu? No nějak to bylo v těch genech a potom hodně tomu dala naše máma. Ta to tak jako všechno řídila, korigovala, taktizovala. Takže ta nás nasměrovala tak, jak to mělo být. No dobře, nasměrovala, čili byste začala hrát jako malá, povinně doma u vás. No povinně ne, já jsem povinně třeba musela hrát na klavír, tak toho jsem nechala, jak to šlo. Jo. A tenis právě jsem myslela, že to není povinně. Aha. A tím no, jsem a u toho zůstala. No a jste začala hrát tenis? To si nepamatuju, no už tak brzy? Od malička. Ale já jsem třeba první turnaj jsem hrála, když mi bylo 10. Aha. Takže bylo to takový nenápadně. No, ale dobře, tak a dneska je to pár let, co už tenis nehrajete? Dneska už je to vlastně 12 let. 12 let. A jaký to je, když člověk z toho šíleného tempa? To je trošku šílený tempo, ne? Ty turnaje, cestování, hry. Šílený, ale ono si tak zvyknete, že to, no, že to je příjemný tempo. No a pak to skončí? A pak je to hrozný. A pak právě jsem si říkal, pak je to hrozný. No ale vy jste dneska psychoterapeutka, studujete psychologii, že jo? Já jsem psycholožka. Psycholožka. A už jsem dostudovala teda. Jo, já myslím, že ještě děláte něco. No ještě si chci udělat doktorát, ale no to už to je právě, takový no. Následný. No a to souvisí nějak s tím, že jste se musela vypořádávat s tím koncem té kariéry? No vlastně taky, protože člověk skončí a tak jako hledá, co by dělal. Tak jsem si pořídila psy, tak to byla jedna zábava. Jo, co jste si pořídila za psy? Basenjiho. Cože? To je takový... To je jméno nebo rasa? To je rasa. Rasa. To je taková zvláštní rasa a já jsem si ho pořídila, protože nepáchne jako pes. Prosím vás, co to je za psa? No takový... A jak jste věděla, že nepáchne jako pes? To jsem... Ne, já jsem si koupila katalog, v tom jsem se to dočetla. No, to je propagační leták, tento pes nepáchne. No takhle to tam bylo napsáno. No dobře. V životě pak jsem ho přitáhnu domů a ne, můžu odevřít, co to jde.
V životě jsem ho neviděla, tak jsem říkala, no musím teda zjistit si víc. A... Počkejte, ale když chcete psa, tak to vám tak vadilo, že pes by byl cítit psem. Hmm. Jo, čili byste chtěla výrazně nepáchnoucího psa. No, já jsem nevěděla, že vůbec něco takového existuje, takže jsem si koupila ten katalog. A teď jsem ho pardon, vy jste si koupila katalog psu a hledala jste nesmradlavý psy. Ne, hledala jsem, který by se mi tak jako zdál líbil, dobrý. Jako sympatia. Hmm. Našla jste tady, jak jste říkala, Basenjiho. Basenji. A Basenjiho, s tím, že jste se dočetla sympatickou informaci, že nesmrdí. Tak to jsem neříkala, ale docela vypadal i pěkně na tom obrázku. Tak jste si ho objednala? Ne, tak jsem nejdřív zašla zjišťovat všechno o Basenjiho. Všechno, abych věděla, co a jak. No. A jenom tak stručně, čím je, co je pro Basenjiho typický? No, že se nedá vycvičit. Tak, taky sympatický. Taky sympatický. No, ale tak jste si ho pořídila nakonec? Tak jsem si ho nepořídila. No, ale vy jste říkala psi, čili pak ještě něco? No, když mu bylo asi rok a půl, tak jsem zjistila, že on je hrozně smutný. Deprese? No, až skoro mi to tak přišlo. No, a já... to už jste dělala psychologii v té době? Ne, to dám. Jste měla brnknout, já bych vám řekl, deprese. A Basenji jsou tím známý, proto nesmrdějí. Na to nemají. On je tak stažený depresí, že ani nesmrdí. No, byl, on, jako, samozřejmě... Chce mu zatáhnout ty pory úplně tou depresí. Když jsem byla v Praze, tak tady kamarády nějaký měl, ale když, protože hodně cestuju, tak tam je neměl, tak jsem říkal, musím ti pořídit kamaráda. Basenjimu, aha. A, pardon, jak on se jmenuje? Suma. On se jmenuje Suma Basenji? Mhm. Nebo Sumí. Když je hodnej, tak je Sumí, když zlobí, tak je Suma. Suma, a pořídila jste mu jakýho kamaráda? No, musel být tak veliký, aby se vešel do auta, aby byl živej, aby když se něco stane, abych je oba unesla. No. Takže mám pražskýho krysaříka. No to menšího byste těžko hledala, že? Ne. Ten krysařík, já ho znám, to je pes, který vypadá, že každou chvíli zahyne. Že žije jenom z vůle posledních sil. A také dělá těma to... Ne, je to on, ne, tenhle ten? No, ten můj... Takže zvedne nožičku a furt dělá, že ho to bolelo. Protože na ní stál chvíli, tak je kdo... Ne, to on tohle dělá jenom, když jako něco chce, takže když chce být třeba nesenej, tak takhle simuluje. No, ale on chce nesenej pět grogy pořád, že? No, ale jenom když jakoby chce, takže on takhle simuluje a vy ho pak nesete. Nesete. Ale čili jste pořídila k Basenjimu tady krysaříka, mm-hmm. A jsou, ten ztratil tu depresi, Basenji? No, už je šťastnej. Už je šťastný. Mm-hmm. A začala jste teda pěstovat tyhle dva pejsky, jako že to bude takový zpestření pro vás, tak, jako v rámci něčeho. Hmm. A je? Je. Jo? Tak oni jsou, je, tomu Basenji už 11,5. A pořád nesmrdí? Pořád. To je držák. To je držák. Tak no. ještě teda takový typický je, že neštěká. Zas jste si jistá, že máte psa. Jestli dělá v noci kvá, kvá, hele, něco jiného. On neštěká, nesmrdí. A co to je za psa teda? No, to je primitivní plemeno. Jo. Pochází z Afriky. A vy jste taková... je hrozně elegantní. No, elegantní, by ho musel vidět, že jo. Čemu je podobný Basenji? No, se říká, že majitel je podobný svému psovi, že jo. Jo, tak to je elegantní. No. Akorát, že vy tak jak si rozmírově třeba k tomu krysaříkovi mě tak nejdete, se říká, že mají no, ale ten krysařík tam je kvůli tomu Basenjimu, ten tam není kvůli mě. To je vyloženě parťák pro Sumu. Mm-hmm. Dobře, no a tak to jste si dala ty psy a pak jste začala se zajímat o tu psychologii, taky? Pak jeden známý mýho táty, jsme jako nějak se bavili a ten mu nabízel, že by, jako jestli by mě nezajímalo studium psychologie. No. A táta teda s tím za mnou přišel domů a říkal, co tohle, já jsem v té době nějak jako pořád jsem hledala, co bych mohla dělat a říkal jsem, no tak proč ne? A bylo rok do nějakých přijímaček, takže jsem měla rok čase něco trošku naučit, připravit a jsem to zkusila. A dneska už jste jako psycholožka teda regulérně? Mm-hmm. To znamená, když měl třeba nějaký problémy, tak za váma můžu přijít? Dám vám vizitku, můžete přijít. No ne, mě by zajímalo, jestli mě opravdu pomůžete teda. No to by záleželo na tom, s čím přijdete. No s problémama nějakým. No, ale záleží na to, s jakým. Napadlo mě jako první, že strašně smrdím, ale to nebylo. Jestli byste mě s tím pomohla, že to je psychického původu, protože to nebylo do té doby, ale... ne tak dobře, ale je to zajímavé, že já si říkám, tak já půjdu k psycholožce k Heleně Sukový. Mm-hmm. Je to takový pro mě jako zvláštní. Že na mě vytáhnete nějaký forehand nebo něco? Ne, to taky přišel jeden pacient a přišel do ordinace a teď se rozhlížel, říkal, kde máte ty poháry a ty fotky. A já jsem říkal, ale já tady nejsem o to, abych se vám chlubila, já jsem o to tady, abych vám pomohla.
No a dobře, a tak vy máte tady taky svoji praxi jako léčebnou? No, já jsem vlastně v Modré laguně u doktora Cimického, takže on je tam psychiatr, já jsem tam psycholog. No dobře, a tak vy tak... Takže když by jsem vám nemohla pomoct já, tak vám určitě pomůže on. Jo, takže řeknete, pojď si ho vzít, s tímhle už nehnu. Přesně tak. Teď řekne, dej mu neurolu a bude dobré, jo. Helena Suková! Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Václav Láska. Pan Václav Láska, dnes advokát, předtím kdysi policista z exponovaného oddělení útvaru pro, mohl byste to říct za mě? Útvar finanční kriminality a ochrany státu. Útvar finanční kriminality a ochrany státu, ale taky spisovatel, autor několika knih, jednu jsem dokonce dvou knih. Čech. No tak já tady z vás dělám lepšího. Dobře, děkuju. Kam několika, pe dvě jsou několik. To je pravda. Se naučte to. To je pravda, to máte pravdu. Si budete psát CVčko, napište autor několika knih. Když napíšete jednu, jste spisovatel, když napíšete dvě, jste autor několika knih. Když napíšete tři, autor řady beletristických. A řeknete, že se chystá svazaný vydání vašeho díla. Ale jednu jsem čet, ne advokátu předtím. Jak se zavírají tuneláři. Jak se zavírají tuneláři. Dnes jsem myslel, že to budu číst před spaním, pak jsem nemohl spát, tak jsem to čet ve dne. Ale dneska jste předseda správní rady. Transparency International. Transparency International. Což je hodně zmiňovaná instituce taky v rámci toho, že se teda pořád mluví o korupci a protikorupci a tak dále. A vy byste na to měl být vlastně odborník. Jednak jste v tom kdysi pracoval. Pamatuju se, že jste odcházel s takovým zvláštním sdělením, že to nechcete dělat, protože proto nejsou podmínky. To je pravda. A od té doby jste se vlastně dostal k advokaci. Ano. A dneska zároveň jste tady v Transparency International. Teďko jsme po volbách a o korupci se mluví všude. Teda jak s ní zatočíme. Nemám k tomu úplnou důvěru, protože to je po každých volbách. Já k tomu nemám žádnou důvěru. Žádnou. Ano. To jste mě zvedl náladu. A prosím vás, čím to je, tak pořád přemílají, že bude tohle opatření, tohle, teď zavedeme tohle, tohle, agenta a já nevím co všecko, akci na doručitele. Můžete mi říct, co máme udělat teda podle vás, aby byl konec korupcí? No, přestat mluvit a začít konat. No tak ale co konat? Akcie na doručitele. Akcie na doručitele. Když nebudou ty akcie anonymní, tak je to řešení? Není to řešení. Není. Protože se vám stane to, že místo anonymních akcionářů budete mít akcionáře nějaké rybáře na Kypru. Rybáře, ano, to je pravda. A jsme tam, kde jsme byli. Čili... Takže jsou elegantnější řešení, například řešení spočívající v tom, že si pomůžeme se zákonem o praní špinavých peněz, no. Kde je krásná definice, která se vymyslela v Evropské unii, byla to dobrá věc, která se tam vymyslela, a která prostě pokrývá veškeré skutečné vlastníky. To znamená, když mám firmu, tak skutečný vlastník je ten, kdo stojí na konci, fyzická osoba, která tu společnost řídí. A jedno, jestli je tam ředitel, nebo jestli tahá za nitky někde, anebo má zisk. Z té činnosti té společnosti. To je skutečný vlastník. A kdybychom u veřejných zakázek, kdyby zadavatelé mezi řadu požadavků, které mají vůči těm uchazečům, dali jednoduchý požadavek, zveřejněte svého skutečného vlastníka, tak si myslím, že máme vyřešený problém anonymity ve veřejných zakázkách a nemusíme vymýšlet nové zákony. No dobře, ale oni vám řeknou, tohle je skutečný vlastník, tady Jarda Bogango z Kypru. To je vlastník. Jarda to koupil, on měl loni dobrý úlovek a pak ryby byly nahoře. A... Znáte ty český verze, tak on si koupil akcie a nás to těší, že i Kypřané si kupují naše akcie. Já si myslím, že takový ukazeč by se měl stát nevěrohodným pro to, aby se ucházelo státní peníze. Vy taky někde zmiňujete financování politických stran. Ano. Co tam je za problém? Tam je zásadní problém v tom, že když řeknu imaginární čísla, každý rozumný ekonom nebo člověk, který se věnuje reklamě, vidí, že předvolební kampaň té strany stála 100 milionů a ta strana řekne, my jsme na ní vydali 20 milionů. Ano. A tam je problém těch 80 milionů. Kde jsou, proč se tají, jak byly získaný? Mám tušení. Já bych měl skoro jistotu, ale... No ale tak dobře, a teďko pozor. Kde se sebrali ty peníze v té politické straně? Ty jim někdo dává za to, že má příslib nějakých zakázek a benefitů zase v rámci podnikání. No, je to tak, že tam musí být, tak ta špatná varianta je, že jsou to výnosy z korupce. Kdy nenasazujme si růžové brýle v tom, že
Politici o korupci neví, dokonce já si myslím, že jsou případy, kdy nějaký pracovník samosprávy, když bere úplatek, tak do levé kapsy dává do sebe, pro sebe, do pravé kapsy dává pro tu politickou pokladnu. Ano. To je špatná varianta, úplně ta nejhorší. A pak je varianta, že jsou to skuteční dárci, peníze od skutečných dárců, ale které z nějakého důvodu nechtějí říct, nechtějí prozradit svoji identitu. A to první, co vás napadne, proč nechtějí říct svoji identitu, je, že za to mají něco slíbeno a pak by se mohlo dát rovnítko mezi tím darem a tím prospěchem. No dobře, ale my třeba v tom žebříčku těch korupčních zemí, jako jsme na tom poměrně ostudně, že jo? 52. místo, no tak. No je to dobrý nebo blbý? Tak je to horší než fotbalisti, no. A... Pardon, já nevím, kolikátý ty teď jsou? No to jde pořád dolů, já myslím, že za chvilku budeme stejně na to. Jo, korupce i fotbal, jo. Ne, že by korupce stoupala nahoru, ale... No ale, no tak nic dobrýho to není, a tak je to neměnný stav, tady se o tom jenom mluví, čím to teda je? Zase ten žebříček je trošku specifický tom, že to není žádné objektivní měřítko, jak jsme na tom s korupcí, kolik je tu korupce. To je měřítko toho, jak lidi vnímají korupce. Jo, takhle, aha. A ono svým způsobem se může stát, že začneme tím žebříčkem stoupat nahoru. A stejně to bude průšvih, protože to bude jenom výsledek toho, že si lidé na tu korupci zvyknou a přestanou ji vnímat jako něco špatného. Ale to myslím, že se tady děje docela dobře. Myslím, že se tady děje, ano. Ano, my tady, jako on je to taky trošku dědictví komunismu. Když se taky dělal byla šedá ekonomika, všichni jsme mimo ní věděli, všichni jsme dělali, že jako není a všichni jsme v ní jeli, že jo. Protože jsme šmelili to, aby jsme měli pomeranče na Vánoce, jinak nebyli oficiálně. Co, mě bylo v 89. 16. Tady no, vás nechtěl urazit, ale... Špatně polemizovat. Ne, ale že je to určitý návyk z historické, že my tady máme vždycky ještě ten svůj vlastní okruh, kde se odehrává jiná ekonomika. Každý typický chování národa je v historii. Já nevěřím na to, že jak se traduje, že Češi prostě mají špatné geny pro něco. No to já si taky prostě nemyslím. Někde ta generace, někde ta společnost se tvořila a to samozřejmě tam kořeny současného jednání jsou. Teďko máme po volbách, tady se to houfuje, o korupci se hodně mluví, zejména Věci veřejné říkají, že oni skorupci. Je tam něco, co vás zaujalo, jako že by mohlo být skutečně podnětný nebo podstatný v rámci boje proti korupci? Něco jo, některé konkrétní body jo, ale problém je, že já nevěřím tomu, že to bude realizovaný. Co třeba? Nevěřím ničemu a z toho, co by bylo podnětné. No ne, co myslíte, že třeba by bylo dobrý, ale nebude realizovaný? Třeba se mi líbí myšlenka, aby se zvedla odpovědnost úředníků za škodu, kterou způsobí. Aha. Což si myslím, že je paráda, ale nevěřím tomu, že to bude realizovatelné. Proč? No, protože ono upřímně řečeno se po těch úřednicích ta škoda nevymáhá ani v tom rozsahu, který je dneska možný. Takže jako na co zvyšovat ty limity, když nevymáháme ani ty současné. A to se nevymáhá, protože se prostě nějak nezvyklo to vymáhat, nebo je to lenost? Nebo... On se vždycky najde důvod, proč to nejde. Vždycky se najde důvod, proč to nejde. No ale tak ten stát v tomhle funguje jako velký lenoch, který to nemůže vyšetřit, nemůže zjistit, nebo zjistí, že to nejde. Stát jako. Co je to stát? No, úředníci. Tak, já bych mluvil o konkrétních lidech. Prostě vemte si případ té úřednice z Karlových Varů, z toho stavebního odboru. No. Já si myslím, že každý rozumný člověk pochopil, že to, co se tam stalo, bylo a musíte říct, co se tam stalo? Velmi nemorální. No, ne. Tak zhruba, že jo? Tak zhruba. Koupíte si pole a pak shodou okolností tedy ten odbor, na kterému šéfujete, rozhodne o tom, že to už nebude pole, že to bude stavení pozemek. Je to náhoda, je to klika. Je to velká náhoda. Je to klika. Je to velká prozíravost. Obchodní nadání určitý nelze upřít, věděla, co koupí. A tak to víte, co zase jsou tady lidi, kteří koupí akcie a za půl roku je prodají a vydělají na tom 100 milionů. Já by? No, a člověk by to do nich neřekl od cichu, že jo? Dokud byli ve státní správě, tak jako nic moc výsledky, jak šli do soukroma, tak... Myslíte Machine Fearu jako? No, myslím, no. To chápu, no, to si člověk říkal, ty jsi takovýhle investor, člověče. Ne, tam hlavně je škoda, že takovou jako skvělou práci nepředvedli jako když byli v těch státních službách, že jako... Takhle, on byl dobrý na tohle a to zjistil, až když vypadl z politiky. Je to škoda, protože kdyby to bylo, že máme boom, miliardy deficit a boom rána a máme zisk, to by bylo super, no. Ne, je to pravda, ale na druhou stranu někdy to na mě působí jako výsměch. Někdy to vypadá, jako by mě považovali za blba, si připadám. No. Taky to máte tohle? Já bych řekl, že považuji, že to tak nevypadá, no. Že nás považují, že jo? No. No ale tak co s tím? Tak rozumíte, ty, co nás považují za blbý, v jejich zájmu většinou je to tak udržet, a co my, co jsme považovaní za blbý, jak bychom jim dokázali, že nejsme jak blbý? Třeba Transparency International, co pro to vy můžete udělat? Oni vždycky pak řeknou, že byste taková kecavá organizace a co s váma? My můžeme za Transparency jenom do nekonečna opakovat své návrhy ano, a neustále... Ano, to já vždycky říkají, oni ale nevědí. A neustále jim ukazovat, jak oni
neplní to, co slíbili. Problém je, zásadní problém je, že každý občan může sjednat nápravu u voleb. Jenomže, vemte si ty... No teď jsme po nápravě teda. Vemte si ty volební lístky, takhle si je rozložte na stole a zjistíte, no teď jsme po nápravě. Zjistíte, že nemáte čím napravovat. Ne, teď jsme po nápravě, ale je pravda, že teď je to zdánlivě zatím, pak je to chvíli od voleb, téma korupce. Čili myslíte, že je šance, že se to bude trošku sledovat? Ne, jak ta korupce? Nevěřím tomu, protože sice ono to tak vypadalo, že korupce je nosné téma, ale de facto se tu neustále omílali dokola. A zvali si dva, tři instituty? Jako poradce, tak když víte, to je taky zajímavý, že my před volbama jako Transparency jsme se trošku stáhli, aby žádným způsobem nedošlo ke zneužití našeho jména. A ku podivu přesto v předvolebních programech třeba ODS, Věcí veřejných, jsme byli jmenovaní, že v podstatě jim jdeme na ruku, že jsme s nima domluvení, že je všechno projednaný. No nic nebylo pravda. Teď máme po volbách, teď by naopak bylo logické, kdyby přišli a zeptali se, když to tak bohatě proklamovali, a zase nikdo nepřišel. No i za 4 roky. Zase před těma volbama, jo. Řeknou, nazdar, napiš, tam je to domluvený, on mě pozdravil, odpověděl mě na pozdrav, to je jasný signál. Ale, no ne, tak vy jste organizace, která se na to specializuje, tak ta rada by možná byla užitečná, ale oni se tváří, že to mají už vymyšlený, že ty vaše rady nepotřebujou, že jo? No, to je možný, no. No, ale tak je něco, co by měl být takovej, co by byl podle vás znak toho, že to myslí vážně? No, kdyby něco z toho fakt začali realizovat. No, tak vy navrhujete? No, třeba kdyby začali s těmi konkrétními opatřeními a nesvádělo se to všechno, to potřebujeme na všechno nové zákony, pak nějaký legislativní proces, nějaký problémy. Tak dobře, lobbying, chcete řešit lobbying, začněte si vést ty deníčky. Teď to zvládne 13letá holka. No dokonce, kdyby se to knižně vydávalo, ty deníčky, tak já bych si některý koupil. A pozor, do toho deníčku oni by si psali úplně všechno. Ne, jenom politický setkání. Já si myslím, že budou stačit ty politické setkání. A myslíte si, že by je tam psali? To je právě ono, kdyby se tam takové. Já už vidím, jak se vyšetřuje deníček poslankyně Hanky, hele, protože tam má napsáno, že byla ve sněmovně a přitom byla s Jardou někde. To je to kouzlo toho deníčku. Kdyby oni si tam tu schůzku s tím lobbystou nenapsali a později se prokázalo, že ta schůzka proběhla, no, tak už jim můžete jaksi klást za vinu, že tam bylo něco nekalého, protože tu schůzku zatajili. Čili vy jste pesimistický, pokud jde o tuhle oblasti teď, jo? Jsem, no, bohužel. A jste v něčem optimistický? Ježišmarja, si nemůžete vzpomenout ani. No, víte, že ne. Tak já nevím, tak... No, tak to jste zralejí tadyhle do poradny. Václav Láska! Podcast.
Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Procházková. Eva Procházková, školitelka tance utyče? Na. Co na? Na ní. Ne u ní, ale na ní. Školitelka tance na tyči? Na tyči, ano. Na tyči. Ano. No na tyči, u tyče se tančí. U tyče se tančí, ale my tančíme víceméně spíš na ní. Ve vzduchu. Pardon. Ve výšce 2-3 metrů. Různé akrobatické prvky. Ano. A my tančíme tak na ní. Jako různě přichytáváte. Ano. Čo? Ano. No a vy to učíte jako? Ano. To znamená třeba, když by se někdo přihlásil k vám, tak jak to pak probíhá? Přijde, vy máte asi tyč někde? No. Mám jich víc. Máte víc tyčů? Mám jich víc, ano. No, no a teďko, jak to začne jako? To znamená, přijdu do nějaký tělocvičny nebo tyčárny nebo... Ano, převlekněte se. Tady mám jednu tyč v postavě, to je vaše mobilní tyč. Mobilní je takový jako nadnesený výraz, ale dobře. Čili něco takového vlastně je to, k čemu přijdu. A teďko vy začnete jak si to učit. To no, napřed si dáváme rozcvičku, aby jsme rozcvičku se na to trošku, se trošičku to připravili. No a pak začneme s těmi no nejjednodušími. Kdo jsou vaši klienti? Kdo k vám chodí takhle? A zákaznice zatím dámy, ale už mám i jednoho pána, co by měl zájem, takže prosím. Doufám, že se domluvíme. No a má to nějaký dopad na ty dámy, tak třeba přijde nějaká taková spořádaná úřednice a... Úžasný, jo. Protože často přijde taková šedá myška, která je zabalená v tom svým volným svetru a tak, a začne si lítat a najednou je z ní úžasná. Pardon, začne si lítat, krásná. Tak na to musí mít nějaké oblečení, asi ne? No, na začátku legíny a tričko a později máme hodně krátké kraťásky, aby jsme se tam udrželi. Udrželi? Udrželi. Kde? Tady. Jako na tyči? Ano. No a nevypadá to jako, že to je taková zábava zase, ale... Je. Že byste mě udělala takovou základní jenom orientační ukázku, jak by to teda vypadalo. Čili já to nebudu asi jako dáma, jako pořádaná. Jste muž na pol fitness. No, ne, říkal jsem dobře, tak jsem muž na pol fitness a teďko jako jak by to probíhalo? No, tak bych vás postavila k ní takhle bokem. Postavte se k ní bokem. No, to není problém. Zvedněte ruku a chytněte ty. No, to dělám v tramvaji pořád. Celý moje mládí. Tak, a teďka... Ještě takhle. A nebo takhle ještě. No. Opravíme to základní postavení, takže tu ruku úplně vytáhněte. No. Úplně napněte a stáhněte rameno dolů. Co mám dole? Stáhněte bříško. To dělám pořád v televizi. A teďka, jak se držíte, tak se postavte na špičky. No. Bříško malinka to se pustíte bokem, jenom na jednu nohu. Jako počkejte, na kterou? Takže na tu, co tuhle. Máte blíž, no. Ano. A vlastně už tančím, dá se. A pojďte teďka jakoby takhle za mnou. Jo! Tohle talent jste tam ještě neměla, co? No a dál. Čili tímhle si rozdělám diváky, ne? Ano, samozřejmě. Se jako rozvaří. No a pak vám možná ten mikrofon bych radši položila někam na no, další, dobře, další prvek pryč. Pardon, můžu vás poprosit, takhle tak. Tak. Jste nějaká rozhradostně, ano? No vidět vás u této úžasné chromové tyče byl tak můj sen, věc, takže... No. Tak, já vám ukážu, co po vás budu chtít, tak jestli vás můžu požádat z toho pódia krok dolů, abych vás nekopla. No, kdybyste mě kopla, takže tak se chytnete. Neručím za tu první reakci. Chytnete, zase vytáhnete nahoru, stáhnete rameno dolů, chytnete tyč, postavíte a sklouznete. Jo, děláte, hele.
Jako... Vy se liší jen tím, že vy děláte... My až tak já to ne. Dělal celý dětství a bez těch ksichtů. No dobře, tak. To skočili a vyhála. No tak co tam máte ještě? Můžeme vyzkoušet ještě jeden, to v těch šatech moc teda nepůjde asi, doufám, že ten mikroprut nestratím. Šplhačka bude, jo. Pozor. Tohle nemůžu já dělat. Zkuste to. Tohle. Jak to bylo ještě jednou? Se postavíte. No. Vykopnete touhle nohou nahoru a dáte ji sem. No to nevím. To asi tam nedostane. Tak. Na to, že jste bez nácviku. No a co ještě máte? Výborný, bez nácviku. Tak. Třeba. Chci dám šplhačku na závěr. Určitě. Akorát, že my nešplháme tak, že si opíráme chodidlo, ale my si opíráme nárt. No tak každý si opírá, co chce, ne? Ano. Já si zase naopak opírám chodidlo, protože tohle je debilní, ne? Já si prostě šplhám. Wow. Tak ne. No, ale co máte doma, to se to šplhá. Eva Procházková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. No. Já se ještě mám připravený jenom vystoupení, víš, na ty no tak ho udělejte.